Tak, tady se to nese. No, ještě si dejte. A už jsem tady. No. Tak. Vychází. Vychází! Vychází! Už vychází! Vychází! Pojďte, vychází! Hej! Wow, wow, wow! Co tady stojíš? Ještě se nastydneš. O svatojanské noci? A noc jako noc. Dožní jsou všechny chladné. Svatojanská noc zapaluje srdce. Krev v žilách zpívá, jako když do fujary zaduješ. Blázne stará. Snad bys nechtěl běžet za nimi. Za nimi ne. S nimi. Dál doletí, do roka se ožení. No, tak která se mnou půjde k oltáři? Jen se nekasej. Ještě neházel Libor. No tak házej! A vy uhněte, nebo vám to jeho koště spadne na hlavu! Letělo nejdál! Až k lesu! Tak to se nám Liborek ožení s lesní vílou! Libore, nežeň se! Co bychom se my sebe počali? Lepší jedna víla. Nežli hejno hus. Thank you.
Dej mi ten závoj. A co, když nedám? Prosím tě. Prosím. Třeba se mi to zdálo. Ve svatojánské noci se prý zdávají divné sny. Ale já přece nespal. A co když se vrátí? Ty se opovažuješ přinést mi z Devatera kvíti jenom čtvero? Vyplašili mě. Kdo? Ten oheň. Od kdy se bojíš nějakého ohně? Šla jsi snad pro svatojánské kvíti poprvé? Co ten potrhaný závoj? Dala jsem jej na olšové větve. A když jsem jej ve spěchu uchopila... To kvůli ohni. Zachytil se o trn. Od kdy má Olše trny? Špatně mi sloužíš. Leď. Dříve než slunce rosu vysuší, natrháš mi to zbývající kvítí. A nenecháš se ničím vyplašit. Ano, paní. A pamatuj. Jestli někomu dovolíš, aby se tě dotkl, byť jen pohledem, zemře v té chvíli. A ty s ním. Mám letět za ní? Ještě je čas. Jenom den trvá moc Devatera kvítí. To mi nemusíš připomínat. Vím to. A taky víš, co se bude dít potom. Den za dnem bude ubývat tvé krásy. Každé ráno se vzbudíš ohyznější. A za rok, až se do mě podíváš. Lstí nebo hrozbami, ale bez ní se nevracej! Thank you.
Ty jsi mi vrátila. Ne, nedívej se na mě. Kdo jsi? Čekanka. Čekanka. To proto, že jsem na tebe celý život čekal. Ne, pust mě. Nebo zemřeš. Umřel bych, kdybys mi odešla. Až vyjde slunce, odvedu si tě domů. Než vyjde slunce, musím donést kvítí. Komu? Své paní. Sloužím jí. Najdi si jinou služku. Neptal ses, jestli chci. Neptal, protože vím. Prosím tě, nech mě. Budu tvé neštěstí. Jak by láska mohla být neštěstím? Ty žiješ. Neumřel jsi. A proč bych měl umřít? Tak ona jenom vyhrožovala. Kdo? Moje paní. Řekla, že ten, kdo se mě dotkne, byť jenom pohledem, zemře. A já s ním. Jen mě strašila. Ano, jen žertovala. To je opravdu divné žertování. Naše první ráno. Pojď. Dovedu tě domů k mamince. Ale já musím donést paní kvítí. Hněvala by se. Mohla by se mstít. Je čarodějka. Právě proto. Nepustím tě k ní. A dokud jsem s tebou, nemusíš se bát ničeho. Závoj. U mne bude v bezpečí. Jako ty. Kde je ten trpaslík? Kde je ten skřet? No počkejte oba! Neboj se, Čekanko. Maminka tě bude mít ráda, uvidíš. Pojď! Maminko? Libore, kde jsi byl celou noc? Pro nevěstu. Tady je moje čekanka. Tak najednou, že ses mi o něj vůbec nezmínil. Maminko, to je dlouhé vyprávění. A já teď musím rychle do mlýna pro mouku. Na svatební koláče. Snad víš, co děláš. Přivedl tě můj syn. Kéž s tebou nepřišlo neštěstí přes náš prach. Maminko, říká se, dej Bůh štěstí. Co bys všechno nechtěl od Pána Boha? Taky se říká, každý je strůjcem svého osudu. Odpusťte, paní. Jaká já jsem paní? Čekanka je tak zvyklá, maminko. Sloužila u jedné velké paní ve městě. Pojď ke stolu. Musíš mít jistě hlad. Ten závoj? Dobře, uschovejte, maminko. Bude to pro Čekanku překvapení. Ani se neptám, kde jsi k tomu přišel. Ty nebudeš snídat? Až se vrátím. Dejte mi zatím na Čekanku pozor. Chleba si ukroj.
Kam běžíš? Já... Nezlobte se. Krkavec. To není krkavec. To je zlé znamení. Ona ti za mě poslala. Bojím se. Ona s ním... mluví s tím poslem neštěstí. Přivedl mi do domu divoženku. Pojď domů, čekanko. Bojím se. Neposlechla jsem. Bude se mstít. Povídali, že mu hráli. Chtěla ti nahnat hrůzu z lidí. Ale teď už poleď. Víš, jak paní to kvítí potřebuje. Já nemohu. Liborova matka zamkla můj závoj do truhly. Dones paní to kvítí. Krkavec, kytku v zobáku? No ta, paní není zlá. Uvidíš, ještě tě odmění. Myslíš? Ještě žádná od ní neodešla bez odměny. Neodešla. Ale co Libor? Jeden den bez tebe vydrží. Uvěřila, věří, jako všechny. Chytrá hlavička, chytrá. Paní mě pochválí. Prosím vás, prosím, dejte mi ten závoj. Ty o něm víš? Libor mi tady lhal. Nikdy mi nelhal. Ani jako dítě. Teď mi lže. Teď mi lže kvůli tobě. Nelhal. Jenom neřekl celou pravdu. Řekneš mi ji snad ty? Teď ne. Nemohu. Až se vrátím. Dejte mi rychle ten závoj, nebo by se mohlo stát neštěstí. Jen jestli už se nestalo. Řekněte Liborovi, že se vrátím. Neřekneš mi, kam spěcháš? Ty své paní, na zakletý vrch. Musím jí donést svatojánské kvítí. Vítám tě z dlouhé cesty. Odpusť, paní. Možná, že bych ti byla odpustila, i když nemám ve zvyku odpouštět. Kdybys poslechla moje varování. Nebo jsem tě snad varovala málo? Ne, paní, ale řekla jsi, že když se na mě někdo jen podívá, zemře. A on nezemřel. Ha! A ty jsi myslela, že mi unikneš. Že pohodíš mé svatojánské kvítí a budeš plést svatební věneček? Nemohla jsem dřív. Schovali mi závoj. Kdybych pro tebe neposlala, rozpadl by se na dně truhly. Budeš zavřená ve své komoře, než si vymyslím hodně krutou smrt. Paní, potrestej mě, jak chceš. Ale neber mi život, když teprve teď jsem začala žít. To doteďka mi sloužil snad tvůj duch? Ne. Ale až teď jsem poznala lásku. Tak si žij. Žij! Třeba až do večera. Možná, že až do příštího rána. To už tu lásku budeš proklínat. Jste mocná, paní. Jsem ve vašich rukou. Ale přesto jsem šťastnější než vy. Protože vy jste lásku nepoznala. Co si to dovoluješ? Jinak byste se za ní nemstila. Páni! Žádná smrt pro ně nebude dost krutá.
Ale je něco krutějšího než smrt? Je. Samota. Samota se svým prázdným životem. Můj život není prázdný. Jsem krásná, bohatá, mám moc. Oč šťastnější je nepatrná služka, kterou miluje milovaný muž. Dlouho se z toho štěstí těšit nebude. Ale poznala je. Libore, proč jsme se potkali? A když už nám to bylo souzeno, proč jsem tě neposlechla a nezůstala s tebou navždy? Libore. Libore. Z té mouky budou koláče, že ani král o svatby neměl lepší. Kde je čekanka? Víš, koho jsi mi přivedl do domu? Divoženko. A možná ještě něco horšího. Kde je? Odletěla. Ale předtím se proměnila v mlhu. Vy jste jí dala závoj. Co o tom víš? Ale řekni mi pravdu. Jsem tvoje matka. Vím jenom, že slouží u čarodějky. Musí nosit svatojánské kvítí. Tím závojem se proměňuje v obláček, aby to kvítí cestou nezvadlo. Panenka Maria mi vedla ruku, když jsem ten závoj z truhly vyndával. Já vím, kam letěla s tím kvítím. Na zakletý vrch. Tak tady půjdu hledat zakletý vrch. Ty nevíš, co se o něm povídá. Kdo tam šel, už se nikdy nevrátil. Ale já tam jdu pro čekanku a vrátím se. A mě tu necháš. Starou. Opuštěnou. Maminko, ona jí tam vězní. A ty si myslíš, že ti ji jen tak dá? Zabije tě, umučí. Nepustím tě. Co pak není všude dost jiných dívek? Maminko, nedělejte mi to ještě těžší. Jít, nevědět kam a kudy. Hlavně, že ví, proč jde. Nesmysl. Nikdy nenajde zakletý vrch. Má v srdci touhu, ta ho povede. Kdyby i našel, vzhůru se nedostane. To by musel mít křídla. Láska mu je dodá. Mlč už! Nemám tě proto, abych slyšela věštby, které se nikdy, nikdy nesplní. A co když splní? Ha. Přivetí.
No? Libore. Dívej se. Dívej. Vidíš ho naposled. Naposled živého. Až se pokusí zdolat můj zakletý vrch, srazím ho do propasti. A tobě dovolím dívat se, jak se o něho dělí krkavci. Smiluj se, paní. Vezmi si můj život. On je nevinný. Já tě neposlechla. On je vinen už tím, že miluje. Leď za ním a ukaž mu cestu. Tu nejkratší je. Ať ho tu brzy mám. Už se těším, jak bude prosit, škemrat. Hůř než ta holka, jak bude chtít dát za ní vlastní život. A pak zachránit už jen holý krk. Není špatné mít v rukou osud těch, kteří si dovolili jít svou cestou. Proti mé vůli. Svítá. Kolikrát ještě budu vidět slunce vycházet a zapadat, než najdu zakletý vrch. Ale najdeš. Asi už spím a ve snu slyším hlasy. Kde pak? Chci ti pomoct. Ty mě? A jak? Dovedu tě na zakletý vrch? Čekance. Ty ji znáš? Co je s ní? Rozněvala moji paní a ona... Mučí ji? Ty máš nápady. Poručila jí čekat v komůrce, dokud nepřijdeš. Ale jak víš, že přijdu? Ona ví všechno. Vždyť je čarodějka. A proč hrozila čekance smrti, když se na někoho jenom podívá? Má paní ji vzala na hrad, když jí umřeli rodiče. A co ví neskušená dívka o lidech? Ale teď už pojď, aby čekanka dlouho nečekala, to je dobré. Kde asi bloudíš nad cestami? Jak dlouho vystačí ti síla a naděje, že najdeš zakletý vrch? Kdybych ti tak mohla poslat závoj. Aby tady byl dřív, to se nemůžeš dočkat jeho smrti.
mě potrestej. Já jsem se provinila. Už to, že se odvážil tě hledat, zaslouží trest. Dovol, paní, ať mu sama řeknu, aby odešel. Že ho nemiluju. Že jsem ho nikdy nemilovala. Že to byla jenom hra. Krutý žert. A potom se mnou. Dělej, co chceš. Možná, že o tom budu přemýšlet. A budu mít dost síly mu to říct. Vzhůru! Vzhůru! Děkuju ti! Neděkuj! Nevíš za co? Za to, že mi ukázal cestu sem. I tobě díky, že jsi ho poslala. Čekanka se nemusí déle trápit. A nemá-li nikoho kromě tebe, tak prosím tě, paní, o její ruku. Mě nepros! Jí se zeptej! Ale jak? Sama ti to řekne! No! Libore! Jdi pryč, je lidi život milý! Nemiluju tě! Nemiluju tě! Prosím tě, jdi pryč! Ať mi to opakuje do očí! Nikdy je neuvidíš! Se vrátím. Proč mě nezabil blesk a nerozdrtil hrom? Za tu strašlivou lež, kterou jsem ho musela zranit k smrti, jen abych ho před smrtí zachránila. Kdybych ti to tak mohla aspoň říct, abys na mne nemyslel s hořkostí. Čekanko, lásko moje jediná, já přece vím, že to nebyla pravda. Copak ty bys mne mohla oklamat? Copak já bych snad mohl se tě vzdát? Mysli na mne, brzy se shledáme. Libore, má lásko jediná. To všechno byla slova, prázdný zvuk. Jak bych tě odtud mohla vyhánět, když si tě dnem i nocí přivolávám. Pryč. Ani chlup tam po něm není. Ha! Všichni jsou stejní. Tisíckrát denně jsou schopni umřít slovy. Ale když mají jednat, utíkají jak vyplašené ovce. Ma!
Skoro bys zasloužila pochvalu. Mluvila jsi tak skvěle přesvědčivě, že tvůj hrdina prchl rychleji než krysy z potápějící se lodi. Zachránil se. Ale tebe tady nechal! A já ti nemíním nic odpouštět. Od této chvíle odsud nevyjdeš, ledáš ti poručím skočit do propasti. Žádné slzy na mě neplatí. Odpust, paní. Mně jenom přišlo líto, že jsem se s ním nemohla rozloučit. Však ona tě ta lítost brzy přejde. A můžeš do zbláznění přemýšlet o zbabělosti. Co si říká láska? Paní! On se vrátil! Vrátil se. Je to zle či dobře. Nevím, jestli mám plakat strachem nebo radostí. Čekanko, myslí na mě. Dobrou noc. Čekanko. A Fortel, ten tvůj hrdina, za den udělal takovou pěšinu. Ale do rána mu celá zmizela. To není pravda. Rval křoví, až mu z rukou tekla krev. Mlč. Kolik tady bylo takových? On se nevzdal. Jdi pryč. Tobě ho není ani trochu líto? Líto? Mám oči vyplakané a přitom jsem tak šťastná jako nikdy. Miluje mě. Bojuje o mě. Ale co můžeš ty vědět o lidské lásce?
můžete. Sletí k němu a vyklovej mu oči. To neudělám. To já nemůžu. Ty se opovažuješ neposlechnout. Vypudím ho odtud. Řeknu mu, že je zakletá v kámen a že bude tak dlouho zakletá, dokud on neodejde. Jenom nechce, abych... Já dvakrát neporoučím! Probuď se. No tak, probuď se. Zaplať pánbu, žiješ. A já ti přišel vyklovat oči. Jak vyklovat? Krkavčím zobákem. Nelituješ toho? Čeho? K čemu je dobré zachránit krkavce? Ale ty jsi přece člověk. Ještě nikdo mi tak neřekl. Člověk. Pořád chceš bojovat s čarodějkou? Ano. Tak teď budem bojovat oba. I ten mizerný skret se s ním spolčil. Tak zaplatíte oba najednou! Vyštice! Bouře! Co poručíš, paní? Na té skále jsou moji nepřátelé. Ty, bouře, udeř do nich bleskem! Vyštice! Sraz je dolů! Neublížil jsi? Ne. A teď rychle, dokud čarodějka neví, že žijeme. Šplhej! Šplhej! Čekanko! Co se stalo? Jdeš mi říct, že je mrtvý? Ne. Roztrhej všechno, co můžeš. A navaž pevné lano. Liborovi zbývá už jen málo. Thank you.
Ještě! Ještě! Já už víc nemám. Nedostanete! Čekanko, rychle závoj! Já ho nemám. Paní ho schovává. Najdeme ho. Honem! Skálo, pukni! Skálo! Roztříšti se! Skálo! Propadni se do propasti! Bude to i tvá smrt! Nechci být poražená! Ale ať stejně zaplatí vítěz! A buďte zdraví. Čekanko, jsme doma! Kamarády, jsme doma! Maminko! Libore... Maminko... Už jsem tě oplakala. Za to teď můžete chystat svatbu. Dej vám pán Bůh štěstí. Maminko. Maminko, to je náš zachránce. Bez něj bychom se nikdy nevrátili. Zaplať ti to pán Bůh a buď u nás jako doma. Tak je to přece pravda. Přiletěli jako blázni.
Prý se Libor vrátil. A přivedl si nevěstu. Hned bych jí dal hubičku na přivítanou. No, necháš toho. Podívejte se na něho, dětka plesnivýho. No tak. Vítám tě u nás. Libore, to nám musíš všechno vypravovat. Kluci, skočte pro muzikanty a oběhněte celou ves. Co tady budeme stát? Pojďte k nám. Narazím soudek nejlepšího vína. A třeba dva. Jdeme. Teď? Musí si po cestě odpočinout. A já mám na plotně polívku. Když si něco umane, ani pár koní ho neudrží. Budeme potřebovat starostlata. To mi taky. Tak platí. Ty mě, já tobě. Ne, nejdřív ty mě, pak já tobě. Už jsme se načekali dost. Solo pro Libora a jeho krásnou nevěstu. Jestli zdá, tak ať se nikdy neprobudíme. Lidi, já mám radost! Přeci jen dějí zázraky. Dějí těm mladým. I za to. Zaplať vám. Thank you.
Co tady stojíš? Ještě se nastydneš. O svatojanské noci? A noc jako noc. Dožní jsou všechny chladné. Svatojanská noc zapaluje srdce. Krev v žilách zpívá, jako když do fujary zaduješ. Blázne stará. Snad bys nechtěl běžet za nimi. Za nimi ne. S nimi. Příkoště nejdál doletí. Do roka se ožení. No, tak která se mnou půjde k oltáři? Jen se nekasej. Ještě neháze Libor. No tak házej! A vy uhněte, nebo vám to jeho koště spadne na hlavu! Nejdál! Až k lesu! Tak to se nám Liborek ožení s lesní vílou! Libore, nežeň se! To by kosti bez sebe počali! Lepší jedna víla, nežli hejno hus. Thank you.
Dej mi ten závoj. Vychází.